Nečeský, tak charakterizoval Matěj Juráska Jindřich Trpišovský a tahle nálepka se od té doby šikovného záložníka Slávie pevně drží, kam povedou další kroky záložníka, který domácí soutěž už je brzo přeroste. Juráskovu hru rozebírají redaktoři Deníku Sport a webu eSport.cz Michal Kvasnica a Jiří Feigl v novém díle pořadu eScout. Pánové, prodejte mi Matěje Juráska. Michale. Talent, kterého Jindřich Trpišovský miluje i nenávidí. Dobře, Jirko. Pro mě je to kluk, který jde přímo na bránu. Super, tak přímo na bránu jdeme i my. Můžeme se podívat na přednosti Matěje Juráska, tak jak je se řadili, a pojmenovali Jirka s Michalem. Navedení balonu z pravé strany, poté střela levačkou, která je teda velmi ostrá, produktivita, Funguje jako velmi platný žolík, nebo umí fungovat jako velmi platný žolík, i když to typuju si, že v jeho kariéře nebude stálá role. V minulé sezóně takhle nazbíral 6 plus 2 nejlepší v lize. Technika, první dotek, rovnou přes hráče, rychlé změny směru, vedení míče, dribbling s kličkou i na slabší nohu doprava. Vytváří gólové šance 20 v minulém ročníku, to je velmi dobrý číslo. Přihrává do nich díky správnému citu a načasování. Nezbavuje se rychle míče, klidně si dá na poslední chvíli i dotyk navíc. Neplaší, působí zkušeně vyhraně na vzdory pouhým 19, 19 rokům. Ideální místo na pravé straně útoku v systému 4-3-3, ale je schopný zaskočit i na levém wingbacku proti slabším soupeřům. A jako jeden z mála českých fotbalistů chodí na protihráče v plném sprintu, navádí si míč v rychlosti a pak jen čeká na pohyb obránce, aby si to píchnul kolem něj do druhé strany. Já rovnou poprosím o video ukázky e, typické akce Matěje Juráska, kterou je právě to navedení balonu z pravé strany a poté střela levačkou. Jirko, začni. Oh. Je to jeho Marka? Takhle. Signature move se říká, jestli se chceš naučit <laughs> nový spojit. Zkusím to. To je pěkný docela. Jsem si říkal, že Marka je dobrý slovo a ty mě, to, move, a ty mě no. to sundáš takhle. No. Uh, je, to, je to hodně typická akce pro leváky, protože, uh, který hrají z pravé strany. Uh, x let dozadu vůbec leváci nehráli na pravé straně, praváci nehráli na levý straně. Drželi se prostě ty posty, ale. Možná vliv si který začal hrát na pravé straně, přišel, že, že je to výhodný pro ty kluky, vezmou si balon, navedou si ho. Navíc Matěj Jurásek má tu věc, že eh, umí perfektně načasovat tu střelu nebo, nebo přihrávku, ale on většinou střílí, teda, protože, jak jsem říkal, on jde rovnou na bránu, tak většinou střílí, ale ne, neuspěchá to. Prostě hmm. dokáže to načasovat. Hmm. No je nečeský, jak řekl Jindřich Trpišovský. To se, k tomu se, pojďme se, pojďme se, to rozebrat teďka rovnou. Uh, Mně pak přišlo, že to slovo začalo hodně jako rezonovat ve spojení s nějakým českým Nech hráčem. A čím je nečeský? No, přesně tím, co říká Jirka, jako málo který hráč v Česku od má jako první myšlenku jít přes hráče, jeden na jednoho, i když se to nepovede. Jít přes hráče v plné rychlosti. To, co trenéři říkají od mala, nemůžeš to dělat jako v poklusu, protože ti to borec vypíchne, ale když jdeš v plné rychlosti, tak vlastně nemusíš ani přešlapovat, dělat koloběžky, to ti stačí pak jenom v poslední moment si to píchnout kolem něj. A Jirka zmínil Messiho, já ještě teda taky udělám odbočku do historie. Arjen Robben, taky se k tomu dostaneme, ale Chelsea v té první Mourinhově éře měla dva, dvě skvělý levý křídla. Damien Duff a Arjen Robben. Na hrotu Didier Drogba. Myslím. No a jeden z nich se musel přesunout doprava a vyšlo to na Robena a udělal z toho jako fantastickou kariéru, hmm. protože myslím si, že ještě na Euro 2004 nás tam zlobil z levé strany. Jo, tam nás koli... zachránil Dick Advokát, který vystřídal Arjena Robena v poločase. Byl to asi nejhorší krok trenéra v dějinách fotbalu. My víme, že je 68, <laughs> ale pojďme k Juráskovi zpátky. To My byl rok 4, no. Je, je, je skvělej v tom, že jako kdyby jsi mi ho ukázal, nevěděl bych o něm nic, tak neřeknu, že mu je 20, protože vybavuju si třeba zápasy s maníkem, který rozhodl teda mimochodem dvakrát v minulé sezóně. Ten kluk já už bych jako třikrát pálil v dobré situaci, v dobré pozici. On si ještě dá dotek navíc. Jako úplně suverénně, suše si nechá projet beka a vylepší si tu pozici, že není zbrklej. Tam z toho byli baníkovci už jako hotoví. On si ještě jedním dotykem to posunul do lepší pozice. Takže to, to, to už musíš mít trošku v sobě, protože on toho nemá odehráno tak jako Karabec, kterého jsme tady měli před týdnem. On to má v sobě a má v sobě zase oproti Karabcovi že se umí nachomitnout k gólům. Čísla má výborný. Ty jsi zmínil ty dotyky v 16 soupeře, on v tom byl minulé sezóně nejlepší v celé Lize, 6,44. O čem tohle číslo vypovídá, Jirko? No, přesně o tom, že jde přímo na bránu. Hmm. On nehraje alibisticky. Josef Zapár jednou říkal, že na půl umí fotbal každý, hmm. ale že je potřeba ho umět ve vápnech, v obraném, v útočném. A Matěj Jurásek je v tomhle výjimečný, protože opravdu je nebezpečný. V každou, každou chvíli vlastně na hřišti on je nebezpečný, protože valí, valí na bránu, ale pak umí přihrát, pak umí vystřelit. Míšel naznačil i to, že umí i pravou nohou vystřelit. Dává hodně gólů, že si to hodí z levačky na pravačku, vystřelí pravou. Má tu věc právě tého rychlost a živelnost. Marek Kulič byl fantastický technik, ale říkal, na co přešlapovačky, na co zidanovky, na co housle. Jo, s tím já nesouhlasím s uslama, jinak, jinak s tím souhlasím. Stačí klamavý pohyb. Aha. A to je přesně Matěj Jurásek. Hodí ramenama, hodí si to na stranu. Všichni vědí, že půjde doleva, ale on na, naznačí. Občas jde doprava, víme, v menším procentu, jednou z pěti. Ale chodí, jo. Ale chodí. Si to ale, ale chodí. Takže ten soupeř musí čekat, že půjde doprava, ale udělá klamavý pohyb a, a jde dál. A, jde, a dělá to ve vápně, opravdu a on chodí, on jde z toho prava a on vlastně je, ve, je buď ve vápně nebo u vápna během, během mžiku a je nebezpečný. Tam další faktor, už ho nemůžeš faulovat. on opravdu jde, jde za tím jako gólem. No jak buldo. On ti třeba dostane balon u, u, pravé autové liny, nedaleko mezi střídačkou a šestnáctkou a spousta hráčů má takovou tu tendenci to obehrávat, teda přes beka, přes to otáčet hru nebo přes středáka. Jeho první myšlenka je vždycky se podívá, jestli koho má před sebou. Nejdřív si to teda navede. Ono se to taky to pak jako dopadá tak, že třeba to otočíš přes zafejry a tak dále, ale vždycky ti udělá dva, tři kroky, jako přiblížíš si pět metrů, pět metrů, pak se mu to třeba otevře a už chodí, jak říká Jirka, že si to navede všichni čekáme levačku, pak si to píchne na pravou. V tom, v tom je nečeskej. Málo kdo má to, to zakořeněné, že první zkusím jeden na jednoho. On akušejně napada. Hmm. On navzdory tomu, že není úplně zatím základním členem základní jedenáctky slávy, tak je také velmi produktivní, což jste eh, taky zmínili v těch plusech. My se můžeme podívat na Góly Matěje Juráska a zatímco je budeme obdivovat, tak ty mi, Michale, řekni, proč ho Trpišovský miluje i nenávidí. <laughs> když jsem se ho na to ptal právě na jaře trenéra, na Matěj Urázka, když v Ostravě rozhodnul ten zápas, tak se o něm krásně rozvykládal. On říká, že vždycky je lepší probouzet tyhle dňáblíky, než oživovat mrtvé ryby. Nebo leklé ryby, tak jak jsme se bavili u karabce. Mm. Těžký je to v tom, že Uh, jako byla, byla, a je s ním spousta práce, protože jako navnímat si ten systém slávie tak intenzivní hru, uh, tolik taktických pokynů není jednoduché. Na druhou stranu on udělal jako za minulou sezónu a vlastně i před minulou sezónu ve Vlašimi, pochvalme klidně Martina Hiského, obrovský progres, jinak by v té slávě vůbec nebyl. No a geniálně je v tom, že ti prostě rozhodne zápas, uh, kde, kde přijde na 10 minut, dát ti dva góly teda ve Zlíně, nebo se Zlínem se mu to moc nepovedlo nedávno, tam teda Trpišovský nejmenoval, ale všichni víme, že to bylo na něj, tam to nechytil, Jirka ho taky kritizoval. Já taky, no, zase na druhou stranu v Ostravě ho milujou asi, protože on vždycky, říká, že je proti Ostravě, jak dá dva góly. A z Karviné, pozor. A z vlastně v Karviní taky. Ale on má jednu velkou výhodu, Slávě ví, co v něm má, já si vybavu zápas v Sivasu, v zápas konferenční ligy, kde ho postavili na levýho wingbacka nebo halfbacka, teď přesně nevím, co to bylo, ale on byl příšerný. Jako nedá, nedá, se to říct jinak. Jo. Já jsem tam seděl na tom stadionu a říkal jsem, já budu chlapce známkovat, jemu mu, 18 let, možná mu bylo v té době, Ježíš Maria, ho nemůžu sestřelit. Jo. A Jindřich Trpišovský byl normálně vyndal jako v 15. minutě, bylo to fakt jako strašný. Ale oni ho nechali dohrát poločas, protože vědí, že toho kluka by to Zmuchlo. mohlo. Mohlo, třeba ne, třeba je šťastná povaha, ale to se mě líbilo, protože on pak trošku se zlepšil, ale jako v poločase ho vyndali, já jsem mu dal čtyřku, musím se přiznat, že byl spíš tak na dva až tři, ale říkal jsem si, že mladý kluk. 2000, mě, já jsem, já jsem a to, hodnej. A to jsi tam letěl asi 40 hodin do toho. A to, to jsem tam letěl asi 40 hodin. Letos jsem měl podobnou, podobný dilema u Ma Marka Matějovského v jednom zápase. Jsem si nedovedl představit, že mu dám trojku, ale nakonec jsem mu ji dal, takže jsem se už zlepšil za ten rok. Takže... Já to tady. Ne, je to, je to poklad sávě. Je Aha. to poklad sávě. Aha. V Čemstochové to loni taky nechytil, to tempo. seděl jsem s Radkem Šprňarem na tribuně, koukali jsme na něj, nebyl dobrý. Prohrával osobní souboje, to jsou taky polští chasníci, důrazní, nepříjemní, Ježi. ale taky, ptali jsme se na tiskovce, trenér ho podržel nekritizoval nic, ale vím, že občas tady s tady s tou, i s přepínáním dozadu, tady ti hráči to mají takový lehtivější, i s nějakou fyzickou připraveností občas z něj rostou a myslím, že měl i tendence e, na, narůst v e, frňák, když se mu začalo dařit, tak tam ho vždycky rychle seknou. My máme i video důkazy tého nečeské schopnosti, chodit na protihráče v plném sprintu, můžeme se na ně podívat. Navádí si míč v rychlosti a pak jen čeká na pohyb po aby si to píchnul kolem něj do druhé strany. Wow. Je, je, správně jako připravený na tu přihrávku. Jo, to znamená, že on nestojí zády k tomu obránci, ale on už je už natočený tak, aby přebíral míč dopředu. Jo, prostě každý není Tomáš Rusický, který měl naprosto fantastické přebírání míče zády hráči, protože dostal balón a hned tu, do strany a hned se otočil a, valil na bránu. Matěj Jurásek si počká, dostane, dostane balón a jde, rovnou dopředu a jde z prvního doteku. Mluvili jsme o tom, u Karabce opravdu nespracovává se míč. Slyšel jsem mluvit Honzu Reska, hrozně mě to zaujalo o Danu Kolářovi, který, který ho učil hrát Pavel Vrba. Tohle Dan Kolář měl problém s tím, že byl pořád otočený zády k bráně. A Pavel Vrba mu říkal, a, ale co tu ještě jako, jako desítka, desítka. Mm -hmm. Jo, jsou to trošku jiné posty, ale stejně Pavel Vrba ho nutil, aby přibíral v takzvaném otevřeném postavení míč. To znamená, že rovnou můžeš dopředu. Jo, prostě nesrácíš čas. A Matěj Jurásek má tohleto my tam v těch ukázkách máme jeden, jeden důkaz, je úplně fantastický, kdy on přímo je natočený takhle, dostane balon, jenom si ho pošle a jde do vápna rovnou. Mm -hmm. Fantastický. A to jsou ty detaily. Jirka taky chodí na trénink ligových mužstev a poznáš trenéra průměrného od jako fakt výborného. Jsou trenéři, který blbý přihrávkový cvičení by si člověk řekl. V Plzni byli pav z toho, že Adrian Gula byl prostě na to pedant. Nepovedlo se mu to angažma, ale eh, drill, jakým eh, musíš Musíš přebírat a zároveň přihrávat už do určité nohy. Mm. Jo? příklad, seš pravý stoper, hledáš pravýho beka, no tak když mu to dáš na tu levou, no tak ti nevyjede, že musíš to zase obehrávat. Ale když mu to dáš krásně, metr před sebe rovnou do prvního dotyku, tak ten masopus nebo kdokoliv jiný do uděra už uteče tomu presujícímu beku. A někteří trenéři prostě dají přihrávkové cvičení a mávají si s píšťalkama, kvěcají s asistentem. A jsou, a rutina. Jo, rutina, a, jsou takový, a věřím tomu, že Trpišovský takový je, že nejen teda to do správné nohy, ale i to postavení. To je druhá věc, když jsi jako zavřený, tak nevíš, os, nevíš, co je za tebou, před tebou a nemůžeš hrát nahoru. Hmm. Je to stejný třeba v hokeji, že jo? to je problém. Přes, je přesilovka, je tam ovečky, a když to ovečky nové někdo dá na levou nohu, tak on nemůže vystřelit, že jo? To je, ve fotbale je to stejný. Já jsem teďka byl na zápase Pardubice, Karviná. Karvina, byly tam dva krásy. Okay, Hokej nebo fotbal? Teď. Teď fotbal, teď fotbal. Byly tam dvě situace, kdy, kdy Pardubický pravý back Michal Surzin mohl centrovat, jenže jeho spoluhráč mu balon na dva metry dá do levé nohy. No, tak Takže konec akce. Kdyby mu ho dal precizně na dva metry, pozor, jenom to odflák, nic jiného tam nebylo. Tak Michal Surzin s tou jeho placírkou, kterou má velmi slušnou, tak dává krásný balon do vápna. Hmm. Nestalo se tak od pardubických centrů pojďme k tomu, koho připomíná, nebo karvinských centrů. To byly pardubické centry. Tak, tak pardubických centrů. Ne centry, Na tak centry, tak pardubických... pojďme, pojďme na to, koho nám připomínám. Hoši. Máme tady Robena zas, ale máme tady i Argentinský ušáček. Já se ho miluju. Angel Di Maria. Ar Ar Maria. Tento, ten teda víc používá šajtly než Jurásek a je víc techničtější, si myslím, ale dělá přesně, co říkal Jirka, navede ti to. Jako na něj ným, mi vždycky tak, skmělej, tom, Ale ne? úplně všechno umí a vlastně nedoceněný. Teď jsme se o tom bavili, že mě to vlastně štve, tak i scout ho zdraví. Zdravíme <laughs> to, Argentin. <laughs> Já jsem ještě říkal, Vaška Černýho, když jsme hledali českého hráče, je to, vychází to z té typologie, toho postu a toho, co ty kluci hrajou. Bohužel je to ale taky důkaz, že těch hráčů máme hrozně málo. My jsme nemohli najít český ekvivalent Juráskovi. Jo, a to je škoda, protože v Evropě křídla, všechny hra dá se jít stejně, jako prostě je daný, jdeš jeden na jednoho, buď jdeš dovnitř, nebo, nebo, když hraješ po svý noze, tak jdeš do strany, ale v Čechách těch hráčů je hrozně málo. a je třeba special příklad, že jo, akorát, že není levák, takže jsme ho nemohli přirovnávat k němu, takže, takže je, těch hráčů by mělo přibývat. Hmm. Hmm. Otazníky ve hře Matějů Juráska, také jsme jich pár našli. Sebevědomí, mentalita na hraně, Uh, fyzická připravenost, důraz souboje, zejména vzdušné a pressing, což si dovedu představit, že ve může být problém. Uh, Trpišovský o Juráskovi říká, že se s ním musí správně manipulovat a korigovat ho. <laughs> Michale, co ti myslí? Zaujalo mě to, je to přesně jeho citace má na to jako široký realizák a myslím, že i pan Houštecký umí vysvětlit hráčům, co po nich chtějí. Věřím. A jako, už jsem o tom taky mluvil, ale ta kabina i třeba teď se dlouho nebavíme o Stanislavu Teclovi, ale tady ti frajeři si to taky jako pohlídají, jestli má někdo tendenci po dvou gólech dosítě e, do sítě laštůvky, jako na ramena, tak borci Holeš, Tecl si to pohlídají a pohlídá si to realizák. Zaujal mě, nebo měli jsme v autě debatu: Fyzická připravenost, Jirka říká, ale on je, on je jako docela narostlý, je, ale ze slávě douhlasí, že ještě to není v topu, asi ve smyslu teda kondičním, že ty parametry jsou asi ještě někde jinde, protože, a s tím souvisí ta poslední věc, pressing. Jako není horší formalista než Mick Van Buren, ale prostě ti kluci zapadají do toho pracovitého systému momentálně, asi někteří víc. Já bych ho chtěl vidět, třeba na mojmu chytila, silná devítka, mm -hmm. oprostil bych se o těch stejných typů jako Jurečka Buren a chtěl bych v jedné jedné křídle třeba Juráška na druhé Šránce, jo? Že máš jednu tu drogbu, chytil a ti dva dá Robben a dorychla. Wow, Chelsea retro. <laughs> Já nevím, jestli Šránce je teda DAF, ale... No není, ale... Je, jinačí. ale je, to, je to teda hráč jak, jak blázen. A navíc se zlepšuje pořád v jeho věku. Je to jako zajímavý člověk. Počkej otázníkům uh, kolem Matěje já si myslím, že uh, to jsou všechno takové ty nedostatky, které tyhle kluci prostě jako mají. Protože zase, jak jsme mluvili u Karabce, on nikdy tohle nepotřeboval. Ale jsou to ty nedostatky, které můžeš přece jako se naučit. Správně, jo, jo? Jako když ten první dotek musíš mít trošku v sobě, ale když budeš správně nastavený, tak tohle to můžeš, tohle můžeš překonat a, a být ještě lepší hráč. A já si myslím, že ta kabina která vysláví za mě, protože znám Tomáše Holeše třeba, jo, tak ty kluci to mají dobře nastavený. Tam se nestane to, co když si Martin Zeman z první výplaty si koupil Maserati a přijel na Spartu a řekl, mu pak málem zlomil při tréninku, jo, protože říkal, co tady ten fér, jako předvádí, jako, to je strašný. Jo. Ale to se ve Slávii teď nestane. Já myslím, že já tyhle kluky bráním, protože já jsem to taky nikdy nebránil a Oni se to naučí, ale nechme jim hlavně to, co jako je dobrý. Oni musí vynikat v tom, co je dobrý a tohle to musí jenom jako doplnit. To je ale... zajímavé, že u Adama Karabce jste měli pochybnosti o tom, jestli, jestli zvládne k tomu na standardnímu fotbalovému vybavení přidat i tyhle jakoby prvky a tady jste, jako nemáte pochyby. Protože občas zaskakuje i na tom levém wingbacku. A to už je jako pozice, kde musíš zvládat si ty obrany povinnosti Poctivě. Já vím, že to je proti těm slabším souperům, většinou do tlaku, když potřebuješ, a že ho tam nedají, asi v derby nebo v nějakým klíčovým předkole. Ale už jenom to, že ho tam zkusí, chápu i to, že to je ponoze, že to je za Davida Jurácka, že zkoušeli nějakou alternativu. Vím i, že tam zkoušeli plavšiče, jo. to je. Můžeš to hrát doma proti Zlínu, ale jakmile nastoupí někdo typu kodaň hmm. nebo Čenstochová, Čenstochová, tak je to, to, to průšvih. Ale mám, já mám u něj oproti Karabcovi. Mm, takový, takovou myšlenku, že on je schopný si to plnit jako víc. Mm -hmm. je, je, tam podle mě jedna jasná věc. E, fotbal jde fakt do šílené rychlosti a on je prostě dynamičtější no, karabec. Jo, to znamená, že když mu někdo řekne, hele, ty prostě frérek, budeš aspoň trochu bránit, tak on má to, co ten kara musí dotrénovat ještě a už to tolik nedotrénovat. On to má v sobě. On je rychlej jak jak blázen, jako prostě, takže, takže i dozadu může hrát, jako jo. vole, frajere, musíš trochu bránit <laughs> tomu, já bych rozuměl. To jako, když ti <laughs> když ti to řekne podle mě Tomáš Holeš, tak by se jako měl sklapnout paty a prostě občas se vrátit. No. A jenom mi Václav Chilek vysvětlil rozdíl mezi reakční rychlostí a lokomoční rychlostí. A ti, co jsou jako principem rychlí hráči, tak mnohdy jako uh, spolehají na to, že toho hráče někdy doběhnou jo. a podcení to situaci. Jo? Typickým příkladem si mě dřív byl Šimon Falta. Dovednosti na Premier League, rychlej, technicky všechno, jenomže občas prostě, když já ho doběhnu, no a nedoběhneš, tak je průšvih. Ale když už tenhle předpoklad máš a Jurásek ho má, Oproti Karabcovi, teď myslím tu dynamiku, tak je, no, je, je to jenom o tom drilu, jestli si nechá říct. To je zajímavý. Uh, co o něm víte, nevíte, víme, nevíme? Uh, on uh, přicházel do Slávě z Karviny. Uh, jak to bylo tenkrát? Vyostřeně to bylo. Mm -hmm. <laughs> no, v 15 no, dal no, spoustu gólů, skoro 50 v té kategorii. No a pak se asi s agentem rozhodli jít směr Vršovice, Jirko? No, mě. Šli na to rychle. Tehdy pan Velk mi to vysvětloval tak, že se udělá rychlý školní přestup, což je taková zvláštnost českého fotbalu, že prostě jdeš na střední školu někam jinam a jdeš prostě zadarmo do nového klubu, když jsi reprezentant, když jsi opora klubu, ten klub do tebe vrazí peníze, když tě vychovává. Ale rychle se to změnilo. Uděla, protože Slávě mu nabídla profesionální smlouvu, tak v případě potom, Urázka se to jo, jo, že to neudělali, po, tak... Jo, Potom ty vztahy s, mezi Juráskem a Karvinou a Sláví a karvinou se rychle dá se říct, dá se říct, narovnali. Důkaz je i to, že Matěj Jurásek se tam vrátil na nějaký čas na hostování no, do je. Karviny, Když se mu teda nepovedlo, ale pan Vlk, když jsem dělal jeho profil právě do, do ankety o největší talenty českého fotbalu, tak mi říkal, ne, my už jsme v pohodě, on je usměvavý kluk, ale zajímavost řekl, no on, když odcházel, tak neuměl mluvit pomalu tady a, ty, a najednou Tintroverk se byl takový. no a hodně jako a najednou a v té Praze se teda obouchal, takhle on to řekl. Ale ta Karvina s tím bojovala. jako Matka <laughs> Možná proto narážel trpišák, že se musí občas korigovat, ne, jo? Ale Karvina s tím jednu dobu jako hodně bojovala, protože produkovala zajímavé kluky a oni frnk frnky nám, jo? Teď už to tam je zase trošku jinak nastavení, víc Afričanů v mládeži, ale tohle byl tehda jako velký průšvih, no. Tak... Jeho nastartovala Juráska to vlaším ale... Jo, protože on měl za sebou nepovedený v té, mm. hostování v té své Karviné. Jasně tam, tak. tam vlastně šel jako nehotovej. To bylo děťátko. To bylo fakt děťátko teď nevím, kdo tam byl za trenéra, ale nesedlo si to vůbec. Jo. Tak samozřejmě kluk zlomený, ježiš, nemám na to. Vlaším, Martin perfektní práce, hmm. vystřelilo ho to. Byl tam, myslím, rok a půl nakonec. Loni v létě mohli jít na hostování do Teplic a sám řekl, ne, já se porvu o místo, jo, tak, tak dolů a tam si myslím, že i realizační tým Slávě o něm začal přemýšlet trošku jinak, že v těch jejich hlavách on stoupnul tím, že prostě Učistě, taky jo. nehrával, minutáž nebyla kdo ví jaká, ale chtěl se porvat o do místo, dobrý. Vy ve fotbalové redakci děláte každý rok, je to 50, anketa 50 největších talentů českého fotbalu, já to vždycky sleduju rád, je to ten jeden dlouhý seriál, těším se, kdo to vyhraje, on to vždycky z kraje roku, že jo? Unor. Tak kdo to vyhraje v tom únoru 2024 a naposled to vyhrá právě Matěj Urásek s přehledem? Nebo o, no myslím si, že asi o šest parníků. Hmm. Jo, jedno, jednoznačně naprosto. Myslím, kolega Dan Konečný sbíral ty hlasy trenérů a lidí, kteří v tom rozhodují a Měla tak půlku a už mi říkal, že už můžeš začít schánit rozhovor s Matějem jako jo, protože to bylo je, hmm. i prakticky všichni dávají na první místo, hmm. nedivím hmm. se, ale u, u toho mě napadla ještě jedna věc, Aou. když právě jsme dodělávali ten poslední díl, tak jsem mluvil s jeho agentem a jak oni byli rychlí při přechodu z Karviní do sávě, tak teď mě přijdou naopak jako rozumný. Jo? On mi říkal, mně se hrozně líbilo, že právě opravdu ten Matěj přišel s tím, já chci být ve slávy, já tady chci vyhrát titul, já nepůjdu do Teplice, já se o to poperu. Ale teď se o něj samozřejmě, kolem něj motají kluby, pan Tvrdík řekl o Stuttgart. Stuttgartu, jo, že rána strašná, ale jeho agent, pan Brunclík se jmenuje, Brunclík, myslím, že se jmenuje, mi říkal, my jsme v opatrný, počkáme, budeme trpěliví, Matěj má tady práci, kterou chce dodělat a pak může jít ven. Tohle se slávy vyplatilo, protože tam byly dva kohouti na jeden, na jeden post. Mouzis Usor hmm. a Matěj Urásek. Migérez zase začal taky trochu blbnout, tak bylo dej do lince. A vypadá to, že to bylo dobré rozhodnutí i pro slávy i pro hráče. Hmm. Pojďme na rating e-scoutu k Matěji Uráskovi. Talent 90%, mentální nastavení 55%. To je málo. To je, je to, jednomá... to je to korigování. To je to korigování. Dobře, no. fyzické parametry 75, technická úroveň 90, potenciál. Zmínili jsme ten Stuttgart, který zmínil Jaroslav Tvrdík na nedávné tiskovce. Hodnota podle Transfermarktu 24 milionů korun a vaše cenovka 200 milionů no, korun. Ne naše, to, to, on to říkal, pan Tvrdík, ne, že to pravda. je jejich nabídka. Je a já říká, ale je to realita. Je to realita, no. Já si myslím, že by si představili třeba 10 milionů eur, to znamená nějakých 240, 250, ale já bych teda neváhal. Hmm. Já chápu, že v jejich hlavách je asi, ještě kdyby se mu povedlo v Evropě něco, na, na podzim, že tam to taky jako dokáže líp prodat vizíra SOR ale jestli je tady taková nabídka za takové peníze, za takového klubu, jo, my se tady bavíme u těchhle kluků o Holandsku, o Belgii, že by to bylo fajn, a jestli tady Stuttgart, tak to bylo okamžitě. super. Mm. Na jo, tak vidíme i Gladbach, jak chtěl Čvančaru, hmm. chtěl, šel si zatím, věděl, co investuje a vypadá to taky, že to bude aspoň za začátku dobrý. Uh, oni mluvili o tom, že se ukáže na euro 21 což se tomu týmu jako nějak úplně nepovedlo, že jo? tam se čekalo, že vylítne 4-5 kluků klidně do ciziny. Nepovedlo se, já bych řekl, že pokud je taková nabídka, budu hrát konferenční ligu, že bych, já bych jako neváhal, protože ten klub se musí nějak chovat rozumně a ten klučina podle mě má na to, aby v tom Německu se ukázal, neříkám, že to bude hned základ, může jít postupně, a Adam Hožek taky nehrál od začátku, teď si myslím, že bude mít sezónu, věřím mu, já mu věřím hodně a Matěj Urásek může jít taky postupně a já, já osobně, už jsem to říkal, já chci, aby český kluci hráli v takových klubech a hlavně v takových soutěžích. Hmm. Uh, já bych ještě využil toho trochu času, která nám zbývá. Občas se tady vracíme k, k hráčům, kteří už e prošli a jak se jim daří a tak a chci se teďka zeptat třeba na Sejka, který vlastně to ve Spartě bude mít jako složitý, v Jablonci třeba hrál. Jaká je ta jeho situace? No je také dvojka za kuchtou v tuhle chvíli, je tam ještě Olatunji. ten občas naskakuje zprava. Hrál, byl jsem na zápase v Jablonci, hrál celou dobu, jestli se nepletu. Gol nedal. Gol nedal, ale byl cítit. Kuba Martinec ještě podle mě má jako no, monokl pod od, toho jeho který nebyl úmyslný, ale byl jednoznačně na žlutou kartu. Měl tam pár takových těch svých provokací. Potřeboval by hrát víc, jako, no. ale, ale zase je ve Spartě, je ve Spartě, je, je těžký za kuchtu určitě, hmm. no. jako, tam, tam, je ta hierarchie úplně jasně daná, že Kuchta je číslo jedna hmm. v tuhle chvíli. ono to jako kluci docela rezonuje v tom fotbalovém prostředí, tohle ty vaše – Kecičky, že jo? – Kecičky. Frídek, Frídka, když jste tady probrali, tak se z něj udělali srandu v Liberci. Schytáváme to zleva, zprava, z 90 v dobrým, děkujeme za to. Filip Kubala říkal, že jsme to trefili. Filip Kubala jo, jo, přesně tak. Mm. Vasil nám to řekl taky před Asim, eurem. Vlastně. Kikin byl taky v pohodě, Liberec, vysmátej. Jo? Zatím jsme ještě nikoho jako tak doloženě nenaštvali. Na <laughs> No, Nebo vy, když kdo, tak, já to kdo, vás. mohl možná, že Michal Ševčík a Michal Ševčík tomu jsme trošku dali víc sodu mm. za jeho chování. Možná Adam Karabec? Adam Karabec, je, já myslím, že jsme řík, jsme říkali, že je to vysmátej kluk, Takže... Ale mě teda ještě k té zpětné vazbě, já si cením toho, že oni řeknou pak třeba i Off-Record, ty ale má, jako máš pravdu, fakt tohle, co jste tam zmínili, to fakt jako jako špatný U mě. Já, U jo, jo, půj, jo, já se těším. Na, na, ty góly Filipa Kubaly z, z té tak... nahrávky pod sebe. Proti hradci, tam to měl dvakrát, ale to nebyla ta chyba, kterou jsme upozorili. Že, že, to upoznali. trvá. Tam si Trefil bajzu. No, no, ale zakončoval hned trefil po každý bajzu, ale čekám, až to začne plnit. Jako. No, já čekám nějaký další nebo jiný typy v e než nějaký furt jako, vole, technicky šikovní štírky a mladý. Uh, ale bude nějaký překvapení, já doufám. No tak, Nebo někdo, kdo vystoupí z té... Bude, bude velký překvapení. A já I věkem myslím, že, I věkem. Já, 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 myslím, že já furt ještě vidím ještě jedno velké překvapení, které vy furt trošku jako brousíte, no. ale to já prosadím. To bude, to bude ten kestl, to bude prostě. Ne, jako. to já jako podepisu to a, to je... no a, pak hlavně pořád tam máme ten silvestrovský díl. Jako. Silvestrovský díl. <laughs> Zdravíme Petra Nerada. Super. Třeba <laughs> se dostane na všechny. U příštího dílu na viděnou.